Jiří a Jan, dvojice pro druhé dnešní kolo. Jane, jste tu poprvé, takže první otázky směřují k vám. Odkud jste, co děláte? Přijel jsem z Havlíčkova Brodu, aktivně hraju volejbal, rozhodcuju fotbal, rád cestuju, lenoším, spím. Takže sportovec. A čím se živíte? Jsem student, studuju fakultu stavební v Praze, prvním ročníkem. Tak, děkuju. Jiří, vy tady jste po páté, jste učitel z Vysočiny. Je ještě něco, co jste o sobě neprozradil? Možná shoda okolností, taky pískám fotbal. No vidíte, tak. A můžete, Jiří, vybírat první políčko. 13. 13. Jugularis interna je párová krční céva, jež přivádí odkysličenou krev z hlavy do srdce. Uveďte její české pojmenování. Horní žíla. Ne. Hlavová žíla. Také ne. Já nechcete odpovídat? Hlavní žíla. Ne. Hrdelní žíla. Jiří? Tak 12. Je okrajovým vodstvem západní části Tichého oceánu mezi Austrálií, Novou Gvineou a ostrovním obloukem Šalamounových ostrovů. Vyskytuje se v něm mnoho útesů a ostrovů, z nichž nejznámějším je Velký bariérový útes. Uveďte název tohoto vodstva. Doufám, že Korálové moře. Je to tak, dobře. Jané? 14. Řekněte celé jméno českého herce, představitele civilního, střídmého gesta s vnitřní přesvědčivostí, který se uplatnil i v komediálních rolích a v dabingu. Známe ho například z filmu Milenci v roce 1, Romaneto nebo Andělské oči. Svůj hlas propůjčil i Williamu Foggovi. Nevím. Chcete, Jiří, odpovídat? Raději ne. Viktor Price je tím hercem. 4. Domica, Gambasecká či Jasovská jeskyně se nacházejí na území geomorfologického celku. Jehož nejvyšším vrcholem je Matesova skala. Jak se celek nazývá? Slovenský kras. Ano, správně. 24. Řekněte název britské dívčí skupiny založené v roce 1994, kterou tvořila 5 žen, jež se posléze staly popovými i módními ikonami. Jde o jednu z nejúspěšnějších skupin 90. let, mezi jejíž největší hity patří Viva Forever, Mama, To Become One nebo Wanna Be. Doufám, že Spice Girls. Správně doufáte? 16. Americký pitbull terrier, anglický bulldog nebo kanárská doga jsou mohutná zvířata, která řadíme do kategorie, na jejíž název se vás ptám. To by měla být bojová plemena. Ano, bojová plemena. 23. Kterou dvojicí slov nazýváme souhrn dosud nevytěžených, ale již známých a využitelných ložisek či zásob minerálů a hornin na nějakém území, nejčastěji určitého státu? Nerostné bohatství. Správná odpověď. 22. Ptám se na název topného tělesa, které se vyhřívá pomocí elektrické energie v době levnějšího tarifu a tohoto nahromaděného tepla se pak během dne postupně využívá k vytápění místnosti. To jsou stará dobrá akumulační kamna. Políčko je vaše. 11. Jestliže se například někdo nehodlá vzdát své funkce, ačkoliv by k takovému kroku měl v důsledku okolností přistoupit, říkáme o něm, že se drží, doplňte. Zlatého nádoby. Ne, Jiří, chcete odpovídat? Zuby nechty. Zuby nechty, ano. Tak 7. Řekněte celé jméno českého novináře a atleta, který byl roku 1942 popraven nacisty. Na počest tohoto mnohonásobného mistra republiky v běhu na 400 metrů překážek a na 800 metrů byl roku 1947 založen Mezinárodní atletický meeting a jeho jméno nese i Strahovský stadion. Evžen Rošický. Dobře, Evžen Rošický. No. Výborně. 8.
Kterou čtveřicí slov byste nazvali jednotku hustoty definovanou soustavou SI? Kilogram na metr krychlový. Přesně tak. Jednička. Astana je v současné době hlavním městem státu, který vznikl po rozpadu Sovětského svazu. Uveďte oficiální název tohoto státu. Republika Kazachstán. Správně? 9. Holocén nebo též postglaciál je nejmladší geologické období čtvrtohor. Jeho počátek je kladen nejčastěji do období před 10 000 lety a během jeho existence vznikly kultury mezolitu, neolitu, doby bronzové a železné. Jak se tato éra taktéž nazývá? Dávný pravěk. Ne? Doba poledová. Ano, to je ono. Doba poledová. 6. Řekněte rodové i druhové jméno velké kočkovité šelmy žijící v lesích a stepích Afriky a Jižní Asie. Má žlutočernou nebo zcela černou barvu, živí se středně velkými obratlovci a velmi zdatně šplhá. Levhart skvrnitý. Ano, je to on. 10. Tato vědecko-výzkumná stanice v Antarktidě ve Velrybím zálivu u Rossovy ledové bariéry má stejný název jako vápencový lom na území městyse Karlštejn v okrese Beroun v České republice. Jak tento název zní? Že by Malá Amerika. Malá Amerika. A jste ve finále. Jiří, gratulujeme a díky Janovi. Blahopřeju. Děkuji.